milá, samozřejmě milá, takže jsem rád, že se s Honzou utkám tady v tomto pořadu. Nemám vůbec představu žádnou a myslím, že by to ani Honza neprozradil. Když se známe jako dlouhý leta, tak si myslím, že nic takového by nehrozil. Známe se poměrně často. Do nedávna ještě hrál u mě v divadle, takže myslím si, že Honzo o sobě víme dostatek nebo hodně věcí. Takže já to nechám na Honzovi, ten to bude řídit a to je vždycky velitel, takže já se poddám a budu se mu snažit jako zodpovědět jeho otázky. Ne, nemám, a těším se.